jde do dálky. V sadech 4 tanků a pes. My jsme vyšli do války. Tiergarten. Bouři nyní jsme. Však jednou to skončí kdes. My 4 a náš pes. Vrátíme se zpět. Zatím však je to sen. My 4 s naším psem jedem stále před. Oblaka jdou nebem, všude voní bez. Vstříc své zemi jedem, my tank a náš pes. Dojedem zajisté, my 4 tankisté, náš tank a náš pes. Dojedem zajisté, my 4 tankisté, náš tank a náš pes. My 4 tankisté, dojedem zajisté, než odkvete bez. Jděte! Stůj! My patříme k houfnicím. To už přejeli, musíte počkat. Teď jedou Rusové. Každé dělo váží přes 3 tuny. A tenhle krám 33. Je to řeka nebo kanál? Zpréva. Jak dlouho je ta přeprava v provozu? Od 27. Je to 4. noc, co náš prapor ten most postavil pro ruské tanky. No. Je hezké vidět polský tank. No poslouchej, ženisto, mám tu něco pro zahřátí po práci, až budeš mít promočený kalot. Zhora se doleje a dole to hřeje. Zkusím to. Tak nás pust. Tak jeďte, no rychle. Jedem. Napadlo vás někdy, že až do samého Berlína pro toho Pěru na Hitlera pojedeme? Už 3krát v životě jsem měl jet do Ladomy a ještě jsem tam nebyl. Já jsem na to myslel. Tehdy, když Olgierd přivezl tanky, jsem si říkal, když trefím 3x10, dostanu se až do Berlína. Ty jsi říkal, že je noc a tma, ale já ho doopravdy viděl, vážně. Nebrblej! Všichni bychom chtěli, aby tu s námi byl, ale něco se tím zdálo. V temnotách blízknul se krvavý zub, na mužku tygravem a do toho. Dobrý, co? No jo, hlavně ten rytmus. No právě. A kdyby něco, kdykoliv to můžeme změnit. Jo, mám v tanku ještě pár lahví toho španělského vína. Můžu vám nějaké dát? Vychře, ty jsi jak podobný obchodník z trhu. Jaký podobný obchodník. Já, Lidko, skládám píseň o bitvě u Studánek. V temnotách blízknul se krvavý zub, na mužku tygravem a do toho.
Na tygra směle, silně pal! Na tygra silně pal! Ten tygr měl tak černý den, byl od celý však ukončen. Velitel tanku k veliteli brigády. Už jdu. Soudruhu plukovníku Rotný Kos se hlásí na váš rozkaz. Těla pokračují do palebných postavení. Jedeme s velitelskými četami organizovat pozorovatelny. Váš tank bude kolonu uzavírat a zajišťovat. Plán města máte? Ano. Musíme se protlačit mezi Sprévu a kanál Landwehr. Už ho máte? Severně od Polytechniky a západně od parku Tiergarten. Za 8 minut vyrážíme. Můžete odejít. Soudru plukovníku, na telefonu je Rosomák. Rosomáku! Rosomáku! Tak co? Zadra, Rotný Šavelo. Musíme uzavírat a zajišťovat kolonu velitele brigády. Přestaň přešlapovat na místě! Nejpozději za hodinu mi ohlásíš, že si dobil ty 2 domy. Ano, před svítáním musíme zaútočit na stanici metra. Řekl ten zátec něco? Bunkry a domy kolem té stanice jsou zpevněné a propojené sklepními chodbami. Mají tygry zakopané v zemi. Posádka té stanice jsou SSáci, profesionálové z důstojnických škol, posádka a pár mladíků z Volkssturmu. Je to podzemí, tu nezničí ani ruský tanky, ani naše 670. A co houfnice? Před hodinou přijeli most přes Sprévu. Co se tu děje? Podpraporčík! Pane, Okamžitě odežeňte ty ostrostřelce pryč. prochází skrz kanály. Proveďte průzkum na Berliner Straße, jestli tam nejsou vidět naše houfnice. Rozkaz. Co je to za ulici? Berliner Straße. Kryjte se!
je všechno kvůli té kočce. Jaký kočce? Černá kočka znamená smůlu. Měl jsem se tehdy vrátit. Pane doktore! Utekli? Už leží! Exitus! Má na sobě uniformu! A ten druhý taky. Nebýt té vaší dávky, už by bylo po nás. Dostal to? Ne, jen když se veleká, tak omdlí. Mírová natura. Nemáme dobrou taktiku. Musíme se držet za tankem jak ve stodole Požních. Nebo nám tam nepřítel pošle slepici. Hej, jedeme! Do tanku! Davaj, davaj! Lidko, Tomku, nasedat! Rychle, pospěšte! Dělostřelci. Posaďte se. No. Ochutnej. Válečná kořist. Mě si nekoupíš. Kdy máme zahájit palbu a co zlikvidujeme? Stanice podzemní dráhy. Oho. Betonové stropy. Příliš tvrdé pro mé zuby. Ale když tam hodíš 1000 granátů, aspoň je ohlušíš. Je to poslední silné ohnisko německé obrany, abys rozuměl. Odtamtud je to jen 3,5 kilometru přes park a tam je Reichstag a Brandenburská brána. Nuže dobrá. Uděláme, co budeme moci. A ještě ti dám dárkem tank. I s výsadkem. Číslo 102. 102? Znám osádku. Potkali jsme se u Licenu. Velitel tanku musí být vždy v tanku. Vždycky ne. Vždycky. Rudy bude pálit z místa, na to stačí 3. Já půjdu s tebou. Sama si se přihlásila k zajištění tanku. Ale je tam přece Zubrik. Zubry půjde s námi. Nech mě jít s tebou. Pamatuješ tenkrát v Praze? Pomohla jsem ti. Není hezké, když se slečna vnucuje tomu, kdo nemá zájem. Budou znovu střílet. Musí skočit dopředu s posledním granátem houfnice a pak tě nezabijou. Nebezpečnější je, když někdo zůstane pozadu. Já pozadu nezůstanu. Jenže jsem u armády teprve 4 týdny, tak se můžu zeptat, ne? Pane Zadro. No? Víte, já zatraceně nesnáším to střílení. Pane Zadro, když někdo omdlí, víte, co je nejlepší udělat? Přesně. A co když zapomněli? Tak se jim připomeneš. Prima šutr dře jako šmirgl papír. Ale na druhou stranu si zase říkám. Střelný prach nečuchali. V tanku neseděli. Jestli z nich budou dobré manželky pro vojáka. Manželky? Tak ty si myslíš na 2 ty pohane? Ale ne. Jen na jednu.
Ale kdyby to bylo jako s Lidkou. Tolik společných zážitků. Krása. No, ruku v ruce, Společně svázaní. provazem. Němcema ve stodole jako berani. No, vždyť jsem nás rozvázal. Šarikovými zuby. Ano. Křeši? Řekni Jankovi, ať mě vezme sebou. Jo. Cože? Všechny milujete jednoho? Nic takového, zůstaneš u tanku. Já si snad taky něco zasloužím. Křeši. No ano. Tohle ne. Zahraj tygra. Před ním milční tygry šízom, tygrysa běž i rom. Tygrysa śmiało mocno rom, tygrysa zdziała rom. No bravo. Pes štěká perfektně. Ale začátek sloky nezní profesionálně. Pře. Kulky, které drnčí jako sklenice. Ty skleničky jsou v pořádku. A to ostatní stojí za to upravit. Jakmile dobudeme Berlín, tak se to doladí. A teď si to, Tomku, dáme ještě jednou, jo? Rosną na polach wybuchów krzem, kule dzwonią jak szklanki. Pierwsza brygada lawiną prze, do szturmu na studzianki. Przed nimi lśni tygrysi ząb, tygrysa bierz i rąb. Tygrysa śmiało mocno rąb, tygrysa zdziała rąb. No. Osádko do tanku! Jo, ani zaspívat si člověk nemůže, aby ho husa kopla k ruci, pojďte. Za chvíli začneme. 5minutová palba ze všech hlavní a pak kupředu. Kolik máme munice? Máme 800 granátů. Dobudete tu stanici? Ne, jen tenhle dům. To ukáže dějiny. Pane Šavelo, zůstanete tady. Jošku beru sebou. Jožko, buď opatrný. Pro boží milosrdenství buď opatrný. My s Gřegořem uděláme 3 elegantní díry. Tak honem skákejte. Kupředu! Tak nahoru. Kryjte se!
Dávej pozor! Dobře. Šariku! Pane Staško, já jsem felčar. Nerozumím. Jsem felčar z Minsku Mazověckého. Cože? Z Minsku Mazověckého. Víte, na křtinách nebo na veselkách jsem viděl různé věci, ale to, co tady, nesnáším střílení. Pane Staško, když někdo omdlí, víte, co je nejlepší udělat? Ne. Über allen Gipfeln ist Ruhm, in allen Wipfeln spürest du kaum einen Hauch. Na všech horách je dnes klid. Na štítech necítíš ani vánek. Goethe. Klid. Pane Staško, když někdo omdlí, víte, co je nejlepší udělat? Jo, tak rozumím. Pojď! Pojď sem! Do tanku! Hop! Tak už! Pes se vrátil a oni tam zůstali. Oni se vrátí. Poslali ho zpátky, protože nerad běhá z patra do patra. Lidko, přestaň brečet. Psa hlídej, aby nám nepřekážel. Protisteč na levém křídle. Přímo z Prevy. A s municí jsme u konce. Dům je taky u konce. Měl jsem radši zůstat v tanku, i když je tam dusno. Škoda, že nám došly granáty. To je Váj a strýček mi povídal, vezmi si jich trochu víc. Pane praporčíku, do háje zelenýho!
Přesně jste mě o to sám prosil, pane praporčíku. Omlouvám se, pane praporčíku. Pusťte to je moje. To je moje. No tak. Chlapi, žijeme! Museli tady mít stanoviště. Rány boží, neseď, Jožko, když starší pracují. No nazdar, už nás mají. Ale mít nás nebudou. Usmažíme se ve vlastním ohni. To je taky dobrý. Musíme zmizet. A kudy? Máme cestu. Padáme. Dej to sem. Je v pořádku. Chlapi, jdeme. Dobře, jdeme! Padej dolů. Pohyb. Tak rychle. No tak. Tak kde je tamten? Hotovo, ale Staško je raněný. Kde? Tamhle. Les. Honem. Tak les, sakra. Nohama napřed. Dej mi to, pusť, aby to Hitlera... Aby ho skurvysyna všichni... Asi si zlomil nohu. Noha. Je to nejmenší. Ale tady... Tohle čím dál víc bolí. Vím, že to bolí. Sundej mu bluzu rychle. Trochu to bolet musí. Máš štěstí, že jsi chlap, víš? No, protože kdyby to například byly dvojčata. Tak šup. Ne, první ty. Já mám trénink z povstání. Bez debaty, les dolů, nebo tě schodím, no! Bráchovi bys to neřekl, ale jsem mladší. Sakra. Ustřelili nám básníka. Dlouho tu zůstat nemůžeme. Budeme mít štěstí, když se dostaneme přes ulici. Už vám víc nepomůžu. Ani žádná slova už neopravím.
zní špatně. Z temnoty září. Ty křízu. Na mužku toho tygra ber. A střel. Na mužku toho tygra ber a střel. To zní skvěle. Měli bychom ho na něco položit. Bude to stačit? Kosy. No, Vezmi si to. Bude se to hodit. vezměte ho blíž k ulici. Ne, to není potřeba. Já tu zůstanu. Bude mě to míň bolet. Jen nechytrač. Věříte na zázraky? Ne, na kamarády. Ne. Dám vám 2 lidi do osádky. Osádka je kompletní. Se psem. No, je to taky voják, dokonce má i nárok na stravu. Kos? Co to znamená? Janek střílí morzeovkou. Náš komandýr se vrací. Velitel žádá o pomoc. Do tanku! Pěchoto na můj rozkaz pal! Líbáš mě? Jo. Soudruhu majore, hlásím návrat 7. Exitus. Šesti vojáků úderné skupiny. 6. Děkuji za statečnost. I když jste ten dům neudrželi. Já zase nedobil Bánův. Soudruhu majore, ale můžeme ho dobít. A víš jak? Asi vím. Díky němu. Jen jest. Tak. Tvůj nákres a plán metra se shodují. Je taky pravda, že na té straně, kde je tunel zatopen, by neměly být žádné hlídky. Neměli. Konec diskuse. Je čas na rozkazy. Jen jest. Během dne mi ženisti pošlou jednoho potápěče a zjistím, jestli pod vodou nejsou překážky. Riziko je velké. Ale na jedné místce vah je šance, že dobudeme stanici a dostaneme se do Reichstagu. A na druhé? Život 5 lidí. A psa. Ano, tankistů a psa. Osádka teď ode mne dostává rozkaz. Stáhnout se s tankem z linie a jít spát. Budit budu sám. Rozkaz.
Blíží se večer, už pro ně jdou. Bude lepší, když budou mít trochu času na umytí a rozkoukání. Budíček! Budíček! Vstávat! Vy jste ale sváteční vojáci. Kde to vlastně jsme? V Berlíně. Ten, co vyhrává, když je pohov, je přeci lepší než ten, co prohrál, když měl pozor. Chceš se prát? Ne. Kluci, dneska je 1. máje. A my celý svátek prospali. Tomku, už je čas. S vodou jsme na tom špatně. Já jsem s tebou. Já si. A budu. Možná. Však 1. máj ještě neskončil. Do půlnoci to stačíte oslavit. Janku? Vyšachoval si mě z akce. Nač riskovat, je zapotřebí jen na osádku. Ale pán Bůh vás za to potrestal, dostanete do tanku 6. Nechám někomu místo. Koho? Velitele. No na co? Teď máme svýho, ne? Žádnýho nepotřebujeme. Kapitána vám plukovník dá. A ještě k tomu ruského. A myslíš, že ruský je horší? Pozor! Pohov. Nic nehlaste. Chci hlásit já vám, že potápěč neobjevil žádné překážky, takže můžeme začít. A pro posílení posádky jsem vám přivedl Minéra Virtuosa. Kapitán Pavlov. Tenhle ten poleze pod vodu. Tenhle ten. Pohněte se! Potřebujeme aspoň trochu vzduchu pod stropem, není to přece ponorka! Nastoupil jsem tankistům a dostal jsem se k námořnictvu, no jo. Bocman Jelen se hlásí na kurzy plavání a Ke kitování. Zajistí hlaveň a zaměřovač. Neboj se, ucpuje tak, že se dovnitř nedostane ani kapka. Co to piješ? Do tanku. No, Šaričku, pojď. Dej mi to. Tady máš svoji vodu a přitom strkáš nos do cít. No. Tak, dej si. A ty. Bez mě nezložte. Dobré ráno. Dobrý den. Musíte mi udělat místo. Pravo dole, kulometčík nejede. Tanku jsem si prohlédl, budu potřebovat hodně místa. Všechno zbytečné odstranit. Už je to odstraněno. Osobní věci se také naloží na náklaďák. Dostanete je zpátky před stanicí, kde se setkáme se Šabelovou skupinou. Jen aby jsme se z toho vůbec dostali. Když se nedostaneme, tak už stejně nebudou potřebné. Ale kdo nechce, ten jet nemusí.
Tovariš kapitán, my jsme osádka. Paní má jetě? Ekipáž. Ekipáž. Já vím, co je ekipáž. Moje věci vezmi taky. Jste ženatý? Ano. Teď je v Novosibirsku. Spolu se syny. Kolja a Serjoža. Před 2 týdny mě přeložili k polské armádě. Ani jsem si nestačil vyměnit uniformu. Prosím. Promiňte. Hele, co je tohle za krámy? Ještě to proberem. Čekáte na povýšení? Ne. Raněný důstojník nás prosil, abychom ji odvezli do Berlína. Mechaniky od jízdy? Gruzínec. Čigit? Přesně. Je to dávno? Před 6 nedělemi. U Vejherova. Nepřišel jsem na ničí místo. Zavolej osádku. Osádko! Než uplynou 2 hodiny, rozloučíme se. Ale do té doby mě musíte přijmout do osádky. Začněte utěsňovat. A 2 z vás mi pomůžou nakládat tritol. Já. No? Stojte! Neumíte rusky? Ťukneš a zahyneš. Sejmi. Dva kanistry. Stačí. Dvacet. Vyhrál jsi. 4 kanistry. No, ještě? Dále. Další. Ještě. Fůra. Hrajete karty? Hrajeme. Sehni hlavu. Nácek paličatá. Oko. Hele! Oko. Aha. Na co? Aby se uklidnil. Teď dá aspoň půl hodiny nepokoj. Ale já se ptám, o co hrajete. O prachy nebo o vodku? Prachy? Prachy dneska nemají žádnou cenu. A těch pár dní, co zbývá do konce války, nestojí za to pít. Člověk je po vodce moc kurážný a snadno se dostane na onen svět. My hrajeme o benzín. Zatraceně by to čert sprav. Vyhrál jsi tak ťuk. A k čemu ti bude benzín?
Po válce mi musí dát v Minsku Mazověckém 3 sudy a 7 kanistrů. Až budeš potřebovat nějakou dopravu, tak se obrať na mě. Založím firmu. Dovoz, odvoz, záložní desátník, vichr. Vichře, máš mě rád? Pane praporčíku, dávejte tu na to pozor, hned se vrátím. Co pak? Co čumíte? Vyčistěte si boty. Zatím to nemá cenu, všude spousta prachu. Víš, Lidko, já mám rád všechna hezká děvčata. A pro tebe bych udělal všechno na světě. Co chceš? Tu máš. Ne, o to nejde. Jen ber. Moc děkuji. Vysvětli mi, co vlastně dostali za úkol. No, tady je tunel. A tady je ta zatracená stanice, kterou jsme ráno nedobili. Tady pod silnými stropy sedí náckové, potichu, dokud pálí naši dělostřelci. A jakmile přestanou, tak začnou střílet. Dá se tam projít tunelem. Není hlídaný. Protože tam, kde se koleje svažují dolů, je všechno pod vodou. Rudy projede asi 100 metrů pod vodou a zaútočí ze zadu a současně mi zhora. A tím se otevře cesta do Reichstagu, kde sedí Hitler. A když neprojedou? Tak tu stanici stejně dobudeme. Jen zahyne kupa lidí. Proč si Janek tohle vymyslel? Protože má kuráž. Ale ty jsi zůstal tady. Vždyť jsi slyšel, že potřebují místo pro ženistu? A mě je v tanku dusno. Moc kuráže nemáš. Ne. Pod zem, ať mě uloží jiní, sám tam nepolezu. Slečno Lidko, máte ráda velitele? Jestli z celého srdce, pak musíte říct pravdu. Tak to řekni sám. Já nemůžu. To přece vy to musíte říct sama. Musím vidět kose. Dávej pozor. Uvidíš, oni půjdou z dole a my z opačné strany. Ale pochop, že já ho musím vidět No dobře, teď. jednou jsem tě svezl, tak to zvládnu i po druhé. Tak, kamandír, tank je připraven. Dobrý bík ji i rohem prorazí. Kravám se, Tomku, budeme zdaleka vyhýbat. Ano. Tak se na nás bík nebude mít proč zlobit. Panzerfaust trhá jen první překážku. Jestli máš harik naolejovaný i ocas, pak můžeš hlásit. Tomku, co jsi tam vláčel v tom ranci? Děláš nám ostudu. Gramofon. Ten, co na něj hrával politrok.
Kdybych ho nevzal, ztratil by se. A až ho vezmu domů, tak ho uslyší celá vesnice. A elektřinu ve vesnici máte? Ne, ale neboštík Staško říkal, že bude. Jestli uděláš po vesnici randál, tak tě poženu, že? 7! No, jsme připraveni. Dobře. Vyrazíme za 14 minut. A proč ne za 13? To vyplývá z výpočtu. Při téhle rychlosti proudu bude v zaplaveném prostoru za 15 minut dost vzduchu nad hladinou. Při rychlosti 3 km za hodinu tam budeme za 1 minutu. No. A? Jak se na tom počítá? Až potom. Odkud cestu vzala? Zadra mi pomohl. K čemu? Líbat se nebudeme, nemáme čas. Poslyš, vlastně tady měla být Marusia, to ona všechno vymyslela a zorganizovala, jenže já... Dostala strach? Poslyš, ona už je převelena do naší armády. A máte povolení ke svatbě. No, a jechali. Vem Šarika, jen mu ocas neutrhnit. Pojď, hodný. Zaplaveme si trošičku, Šaričku, tak. Oj. Hlavně nerozbijte ten gramofon. Klídek. Na českém znění spolupracovali Petr Gelnar, Libor Terš, Marcel Rošecký, Vilém Udatný, Bohuslav Kalva, René Slováčková, Roman Hájek, Zuzana Hykyšová, Radovan Vaculík, Jindřich Hinke, Zdeněk Hes, Jaroslav Horák, Josef Nedorost, Ivo Novák, Jan Pohan, Helena Bendová, Michal Kraus, Václav Merhaut. České znění vyrobila Digimedia v roce 2005.